Hey, mam. Salát. Dva má chleba, má a olejík, vajíčko, vajíčko, tresík jaké, tej, a vrek, a chleba, vajíčka, a paprika, vásek, paprika, okulka, a sír, a pití, a oko, vajíčko, a zas voda. Tak, Olí, a to máš snídaní nebo večeři? Večeři. Večeři? A ukážeš nám třeba lilek? Jak vypadá lilek? Takhle lilek. A máš preclík? Tady mi preclík. A máš třeba volské oko z vajíčka? Ano. A jak vypadá hrášek? Takhle. A paprika? Také. Také. A jak vypadá salát? Salát. Zelené a také. A kam se dává salát? Do chlebíčku. Do chlebíčku? A máš sýr někde? Tady sýr. Tady. A kam se dává sýr? Na stůl. Na stůl. Čemu se papá sýr? Chlebíčku? Jo, chlebíčku. A co ti nejvíc chutná z toho, co tam máš? Co ti nejvíc chutná? Salát a ty chleby. Salát s chlebem? A ještě něco? Tohle. Už to je konec. A co snášejí slepičky? Vajíčka. A kde pak jsou vajíčka? Tady. A co se pak udělá z vajíček na pánvičce? Co máš na pánvičce? Kde je pánvička? Tady nemá. Tady to uprostřed. Tady. Tady? Tady. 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 No? Co tam máš na tý vajíčka udělanýho? Jak se tomu říká? Nevím. Co to teď řek? Oko. Oko. Z vajíčka, viď? A kde máš okurku? Tady. A co je tady zdravýho? Co je zdravýho? Vajíčko, celá tohle a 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 tohle. A co pak tam máš za pití? Tohle pití, ono mě vylilo. Jaký ti chutná pití nejvíc? Kakaový. Kakao? Já. A džus? Já. A čaj? A co ti ještě chutná? Eva, já už tady tohle říkal. Tohle mi chutná. A k pití? Já jsi už toho říkal. Jo, už to všechno řek. Já si řekl, je chutná kakao a saj a nevím dalšího. Tak to je kus konec. Tak ahoj.